Ahoj, já vás vítám u nového videa z hry The Crew. Tentokrát pojedeme z městečka Amarillo do Finlandu, tedy sem. A pojedeme na motorce Kawasaki Ninja. Takže si to užijte, vyrážíme. Si napřed nastavíme navigaci. No, že by bylo lepší to nastavit přímo na silnici. Tak, můžeme vyrazit. A máme k dispozici, prosím pěkně, přesně tuto motorku Kawasaki Ninja H2, model z roku 2015. Takže startujeme. Samozřejmě, že kašleme na nějaký červený, zelený, to je tady úplně. Prostě jede. Co to dá? Protože jsme se trošku zasekli o tohle. To se na to. V každém případě pokračujeme dál. No, po nás je dokonce policajti. Ale my na ně kašle. Musíme se už nebourat samozřejmě. Protože kdybychom bourali, dokud by po nás šli opravdu. Tady jede hlídka v autě. No, tady budeme odbočovat vpravo. Máme trošku mokro ještě po dešti. Trošku to rozjede. Samozřejmě přiměřeně teda cesty. Tak, teď vám ukážu motorku, co nás jde. Takhle vypadá. Samozřejmě, že při tom pohledu už jsme vyjeli mimo cestu, jo? A vrátíme se zpátky do hlavně. Zařídítka pěkně. Máme před sebou ještě půlku jízdy, celých 7,5 kilometrů. Teď jsem se úplně ztratil. Úplně věřím.
Ještě, že jsme nové, ne? Ve skutečnosti to bylo horší. Když jsme přišli okolo, určitě. Teda tohle je silnější motocykl. Sakra. Tyhle serpentíny tady. No. Přímě na volantu se to neovládá úplně nejrychle. Lepší by byly opravdu důležité, no. Jak často je si ten motor používal na skočit. Celkem logický, že když volant, tak na všechno. Co má aspoň nějaký normálně 2 kola. Přesně do sloupu, ano. No. Tak, tady odpočujeme levo. Ještě 4 kilometry celý do cíle. Až. Ty auta za horizontem, to je hrůza. Jsem mu trošku nabourali kufr, co jsem tam podívali se tam. No, už jsme v Rooseveltu. Což je teda hodně blízko tomuhle. Tak jste si jistě všimli ty nápisy UFO, což tedy svědčí o tom, kde jsme. Dobře, tady jsem trošku vysoké masy. Posledních 800 metrů do cíle. No. Tady dostaneme utrčky. V každém případě to bylo ukázkové video z jízdy na Kawasaki